Čau lidi, tady Matěj a tu Kastevalo. A tady to je video, kde vám řekneme svoje mains na Czech Open, který začíná zítra. A taky naše cíly. Cíle. A mains to jsou vlastně kosky, se kterými budeme skládat, jestli to nevíte. Takže první je 2x2 až 7x7. 2x2 budu používat kostku Diam. Nejspíš, pokud tam neobjevím nějakou super kostku, kterou třeba function nebo něco mi tam někdo půjčí, nebo a podle mě moje DNK je lepší než cokoliv, takže tak. Cíl je NR, možná single nevím, single nikdy nemůžu hradnout a AVG je pod 2,5 možná. Takže já budem používat moju starou Vitu V1, která má také jisté nalepky jako ta Matějová. Je v pohodě, já nechcem ji nějak měnit, prostě jsem se na něm zvykl. A moje cíle jsou single asi tak sub 2, keď se poštěstí podle scramblu. A AVG Nero, čiže pod 3,99. 3x3 budu používat moju Oulong a vlastně je docela jakoby nezměněná od minulých prázdnin, kdy mi ji kasero naluboval, ale je pořád dobrá. A můj cíl je AVG pod 11, nemusí být nutně NR, protože NR už má v té době naplánovaný nikdo jiný na sub 10, takže. Takže u mě to bude troška zaujímavější, lebo jako asi víte, tak trojka je můj main event, takže mám aj viacej kociek, takže moja main bude určitě můj link s Tesco logom. Je úplně v pohodě a používám ju preto, protože je viacej stabilnější jako Aolong a dávám na ně lepší časy, takže můj link. Keby se aj něco stalo, tak tu mám Aolonga, který je velmi dobrý, ale dost nestabilný, keď skladám. A keby se s tím něco stalo, tak Guns, ale to pochybujem. A cíle samozřejmě je single pod 9, teraz je 9-10 a AVG, pokud by se poštěstilo, tak sub 10, ale to pochybujem. Moje main na 4x4 je Sheng Chao, čtyřka mi moc nezajímá a stačilo by mi průměr pod minutu. Kdyby mi někdo jiný půjčil čtyřku, tak bych chtěl průměr pod 50. Takže tak. Moja štvorka, moju Ausu, má strašně veľa solvov a je velmi dobrá, ale nejako to moc netrenujem. Sice ma to baví, ale netrenujem to nejako, lebo viem, že nemám na nera. Takže moje cíle sú sub 50 AVG a nejaký lucky single. Pětka, můj Huachuang a je hodně dobrá. A řekl bych, že není moc rozdílná od Filipovy pětky a Huachuang, což je spoiler, ale cíl NR AVG, takže tak. Moja main bude můj Huachuang, asi už ako viete, lebo Matej to vyspoiloval. Je taktiež velmi dobrá, ale někdy mi popuje, takže na to si musím dať bacha a single sub 1.30 a AVG sub 1.40 možno, tak 1.35. Takže šestka. Ne moju Sheng Chao, ale jenom Sheng Chao. Někdy popuje, ale byl bych moc rád, kdybych dal sub 3.30 AVG, což asi už mám, ale byl bych rád, kdybych hodl zase. A možná sub 3 single, protože, no i když, nevím, no doma mám jenom jeden, ale uvidíme. Takže já budem používat zasa moju Sheng Chao. Tu jsem se v něj dost zlepšil, protože mám lepší look ahead a tak. Takže moje cíle jsou sub 4 AVG a sub 4 single. Jako má 6 moc nezaujímá, ale je to zábava. Tady to je moje sedmička.
Shengxiao 7x7, velká verze. Chtěl jsem používat miny, akorát mi ještě nepřišel ten náhradní šroub, takže pořád je v igelice. A nemám šanci nějak na nadr, takže bych byl moc rád, bych překonal svoje PB, který je někde okolo 4 minut a půl průměr a 4 minuty 8 single. Takže toto je zasa velká sedmička od Shengxiao. Je dost nalubovaná a v pohodě. Moje cíle jsou dát sub 6 single a sub 6.30 AVG. Moc sedmičku netrénujem, ale v posledním čase mě to nějak začalo bavit. Na OHA budu používat nejspíš moji Dian Zanchi, anebo normální kostku, kterou používám na skládání dvěma rukama. A chtěl bych dát sub 30 AVG a metoda CFOP a možná v některých solovech ZZ používám. Takže tak. Takže toto je můj minimový long, který byl moja two-handed main, ale už tak nie je. Už je můj one-handed main. Je v pohodě. Nelokuje se, je dost rychlý na oha. A moje cíle jsou tak 21 AVG a možná nera single. Na BLD používám většinou Shengxiao Aurora, protože je stabilnější a netwistuje až tak rohy. Ale nikdy i Aulong, takže podle nálady a podle toho, kdo chce tuhle kostku půjčit třeba. Cíl? PB single nedám, ten je moc dobrý, ale chtěl bych dát sub. Prostě chtěl bych dát mín, to by mi stačilo. Na FMC budu používat tyhle tři kostky, anebo jakýkoliv tři jiný kostky, které mi přijdou pod ruku. A cíl? Sub 40 AVG, teda mín. Já budem používat ty jisté trojky, jaké jsou moje main, protože na kocké v FMC nezáleží. A moje cíle jsou tak sub 50, možno sub 45. Nikdy jsem FMC netrénoval a jdem tam len tak, aby jsem se nenudil tu hodinu. 3 hodiny. Pyraminx budu používat Pyraminx Cubicon, který je, jak vidíte, hodně dobrý. A nebo není dobrý, ale mně to stačí a je to můj první Pyraminx a mám ho rád. Citová záležitost, dostal jsem ho k Vánocům. Cíl? PP. Takže já se Pyraminxu ani nemůžem dotknout do Czech Open, protože Pyraminx nikdy netrénujem a nikdy jsem ho netrénoval. A samozřejmě, jako na každé soutěži chcem zlepšit moje takzvané PB na Pyraminxe. Nevím ani jaké a mám na něm Cubicon logo. Když už jsem u těch Minxů, tak Mega Minx budu používat Dian. Mám na něm asi tak 12 solvů za celý život, nejspíš. Možná víc, možná někdy jsem si dal i víc možná. Ale záleží mi na Mega Minxu. Cíl PB. Matě mi povedal, že toto čudo se volá Megaminx, doteraz jsem to nevěděl, protože to vůbec netrénujem a nemám na to žádný cíl. Takže aký čas dám, tak taky dám. A je to FM8 Megaminx. Skup. Cíl sub 8, možná sub 7, ne, spíš sub 8 AVG. A je to Mojus Cube. Jenom nalubovaný, nic víc a netrénuju. Takže skup, moje rasistický skup, je to můj skup, chcel by som dať AVG po 10, ale nejako mi na tom nezáleží, takže mi to je jedno, ale single by mohl být nějaký halúzny. Square One, můj cíl je zase se naučit parity. Dát oficiální AVG, protože minule jsem se naučil parity přesně před tím a potom jsem kazil creep shapey, takže jsem stejně dával nad limit a neměl jsem AVG. Clock. Možná nad AVG a mám jenom lingo, takže nevím, jak to dopadne, protože někdy dost nestabilní. Ale kdyby byl nějaký hezký scramble, tak bych se nezlobil, abych dal konečně ten
jeden z posledních národních rekordů, co zbývá Zahradníkovi. Takže na jídlo budu někdy používat tady croissant Double 7 Days, můj main. Co ty, Filipe? Nevím, ale právě dneska nám přišel balíček a objednali jsme si to isté. Ako vidíte, tak nálepky jsou začal čisto navedení, na tom ani jeden solv, takže to bude ok. Ještě to musíme nalubovat a zajtra broken in a jdeme na to. Takže to by bylo asi tak všechno, už se nemůžeme vůbec dočkat, protože už mám takový ten předsoutěžní pocit. Jo. No, zítra ráno brzo vstávat a hezká cesta vláčkem do Pardubic. Jo. Už se těšíme, takže... Boys! Jestli tam budete, tak se nebojte za náma přijít a pokecat si s náma o speedcubingu nebo o něčem jiném. Takže to bude tak všechno a papa. Čau.